Tak opět mocný hvist hlavního rozhodčího, to znamená, že pojďme všichni fandit klukům ze Srbce. Start v pořádku a teď jak na základní. Parádní goš, všechno na základně klaplo a chlapy už běží a teď se podíváme, jak to bude vypadat. Dneska se to mě velice rychle, dneska je na místě rozdělovat ty šaty a už to máš moci jenom projdaři. Projdaři zaklepe a čekají na vodu, voda na konci, to zběží, je tam 19. vteřina, jak to půjde záštěkem, záštěk je trošku delší, bohužel, na pravé vterši se nám to je nedaří a z toho 28.77. Škoda, na levém takří bylo velice pěkně, zazněla píšťalka. Koukneme se, co na to rozhodčí. Ano, všechno je v pořádku, takže kluci ze Srbce můžeme zatleskat. 28.77, průběžně třetí místo.